chcete ty textury, se nastavíte tak, že pijete settings a tady jak je Direct 11, tak tady se nastavíte to performance a prostě máte horší textury, ale vidíte líp do zóny a celkově prostě je to lepší podle mě. Dávám to lepší FPS. Má to takový rozmazený a dám to lepší FPS, no. Kamo, ty low textury budeš je hrát nebo ne? Já nevím, vole, mě to přijde hrozná sračka. Kamo, ale viděl jsi tu zónu. No právě. Leči, tam není ta zóna. No a to je právě na píče, když to bylo třeba turnaj, kamo lidi všichni budou vidět do zóny insta. Máš veře Wolfize. Halo, já jsem Unkon. OK, jdu hrát na vin. Ať dám vylec, má jdu hrát na vin. Já se to nachytám drift pěšky a jdu kempit. Okay, okay. Tady tak pusy prostě. Ale víš, se na hovno, že to by se nenačítají zbraně na dálku. Tak fakt. Čom já? Tady vidíš? Tam třeba nevidím tu zbraň. Vidíš to? Já není. Jo, aha. A to je blízko jak svině. To je. A dej si view distance, kámo. Neber to. Tak to je jedna, tam je další zbraň. Na epic? Dej si třeba high, vole. Jo, to vidím teďka, no. No, to třeba view distance dát na normal, prostě. 5 sekund, musím ho zabít. Haló, ježiš, můžeš brát kamion? Kámo, můžeš mě říct, jak mě hitl skrz? Ten je tej god. Ne, on má tu dragon sračku. No tak on jako ten on fejkni stavbu a pojď ti resetni, vole. Kamo, hrák najebanej, ale. To taky, pič. To se trafikář, ty pič. A, vystřelil, je v piči. Dobrý, a ty to nečekáš, ty chudáka. Ty pičo, to co mi dal? Dobrý. No, a? Však co, však to je Fortnite vlastně. Je ti to jedno, bro. Kamo, jak hraje. Teď každý hraje jak najebanej. Tak mu dej snipe, ne, ty vole, říkám to. Kam co dělá do píči? Nebo dělá ještě, ne? Ty vole, hezky z vrchu jako Jára do píče. OK, to ti mrdá. To je halo. Jde, a běž do zóny, čelovat. Ne, kamaráde. Ten jde, vole. To jsem já, bro, nechci. Dám si dáme si... Kamo, jak to, že se měníš? Dáme si projížďku po mapě. Ukáž nám tady Zero Point. Ano, velice nádherná lokace. Si můžeme všimnout. OK, pozor, to je tady rychlá zatáčka ovšem. Nice. Můžeš mě říct, co mi dává ten hovorec? To je někdo jiný a dává mě bomby jak svině. To je do lobíčka, bro, to je do lobíčka. Ne, já si aktivuju hacky, OK, hacky, aktivovat! Haló, to dává 40 HP. Jak centra. Aktivoval jsem si hacky, já je tu jenom max damage. Dobrý, týpeček je struggle. Musíte tak ho pushuj, ale! To je někdo jiný! Že ho nevidíš, vole, s tou metou? Kamo, můžeš mě říct, jak... Hej, že ho nevidíš s tou metou? Jen skončilo, že jo? Ne, neskončilo, to dole furt vidíš. Co, okej, kamo, můžeš mě říct, co... Ježiš, ty si to všet, kámo. Ty vole, hezký snak. Jenom, že já hraju 1v3, víš, bohužel.
Týpek už odjel v písku. Já vím, já nic nemám. Okej, okay. Sorry, musím jít na venčete. Nemáš ani IQ, ani INX, ani mechaniky, ani brain nula. A mám jsem umřel. Tohle má rozloky delay. No. Tady mám nula. Violet má stejně díle jako Vivi, že jo? To má být za update, RDK z BK, mají přidat starou mapu. NICE! YouTube content. Au. Violet mě si byl suba za... Ah! OK, tak se pojebala. A honě nedala ani hit. Kam ale jak hraješ, ty pičo? Veškeré. Přesně na takový... Ty jsi pek hovno. Tak přesně na takový retardy přidali ty bounce pady do píči. Borec kempí v boxu a pak hraje kreativ do píči, jak si pohul. Nemůže jen, vole, to se kempí na háji. Nefaj ti ho, vole, ona se pošlepe někdo. OK, dostal bulí. Ty pičo. Kdyby to odjebal tím raketometem. Ne, se vrmu cenu, vole. Jer sam. Ne, ne, ty pičo. Čum, jak vidím přes zónu. Čum, jak vidím. Úplně všechno, to je úplná sračka. Zajímalo, jak ten na 240 Hz, a se nestahovat hráky. Tom Kripple jde v písku, ty vole, jako jo. Máš jaký loot? Však jak dobrý, že? Už jak je to teďka s raketometem? Padá se ženou. Ne, nějakých z těch botů nebo něco, ne? Tak pojď, bro. Ty jsi dorotoval, kamarádičko, asi. OK, ultimate high. Jirta, ty hlavně. Pičo, tady normálně jezdí jak v bowleru. OK, insane! Insane! Halo! Ti jebe, ne? A! Ah, dobrý. To co mi dal, pičo? Kamo, můžeš mě říct, proč na mě týmují? To se mi vůbec nelíbí tohle. Jo, to prohraješ. No já nemám matro, že jo? A borci tady na mě týmují, vole. Zóna Farex, ne? Musíš, že... O. Oh. Nikdo není na háji, jsou retardi. A! Ah, healuj, healuj! Kámo. Nemám, já nemůžu. Pokopej ho, ty mu to najednou. Nemůžu. Kámo, ty si retard ležit. Ježiši Kriste, jedna zasraná zeď mu to stojí. Musíte ty si ležit fakt brain dead, ale. Kámo, můžeš mě nechat se vyhealovat? Okej! Okay. Máš hodně mec, jo? Já vím. Jedna, máš raketomet, to je free, no. Však jaký to je, bro? Violete, sup! Nárera! Ne, týho vina jsme dali. No, dva tak, no to jsem. Violete! Ne, tý vin. Čete ty textury, si nastavíte tak. Nákup byl zamítnut. Koukejte. Až se mi to načte. A jo.